Ty jsi říkal v jednom z rozhovorů, že v podstatě moc nerespektuješ ostatní hráče v České lize, zejména ty starší, kteří třeba nikdy si nevyzkoušeli to zahraniční angažmá a strávili vlastně celou kariéru tady u nás v Česku, že k ním v podstatě nechováš žádný respekt, proto na ně často i útočíš verbálně. Nepovažuješ se asi za úplně nejoblíbenějšího hráče v České lize, co se týká sympatií ze strany soupeřů, což asi není ani tvým cílem, ale dá se to takhle říct. Dá se to tak říct, možná to vyznělo trochu špatně, možná jsem to špatně podal, samozřejmě. Takhle jsi to přesně řekl. Řekl jsem to přesně takhle, ano, ale možná jsem se nechal trochu unést, ale samozřejmě mám k ním respekt, ale myslím to spíš tím stylem, že nebudu okolo nich chodit po špičkách. Prostě oni mají, myslím, nějaký pocit z toho, že jsem zkrátka mladší a nedovolím si k ním to, co by si k ním dovolili vrstevníci. A myslím, že právě to je ten způsob, jak ty mladí můžou jít dopředu, že si budou prostě dovolovat na ty starší a budou chtít být lepší než oni. A myslím, že mi to funguje, dává to smysl a jestli někdo má nějakou jinou cestu, tak prosím, ale já to chci dělat takhle. Takže ty jsi spíš takový ten drzej hráč, co se nebojí slovně vyprovokovat. Takový provokatér prostě, že i na ty starší si dovolíš, troufáš. Dá se to tak Oni říct. ti klasicky určitě řeknou, že jsi 18-letý zpratek, že jo, co si to dovoluješ. Takhle to nějak funguje, ne? Jo, já si to neberu, ale myslím, že vzhledem k tomu, že já si to neberu, tak oni si to zberou, že na ně útočí nějaký malý dítě, bych až možná řekl. A právě v tom je možná i ta výhoda, že pak je to nahlodá a nemusí předvést úplně ten top v tom zápase, ale já si to prostě neberu a hraju pořád to stejný. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.